Zítřejším dnem končí dosavadní mandát první vlády Jana Fischera. Ta vznikla jako jediné řešení situace, do níž přivedl Českou republiku na jaře letošního roku Jiří Paroubek. Inicioval odvolání předchozí vlády, neměl jiné řešení a nebyl připraven ani ochoten převzít vládní odpovědnost. První vláda Jana Fischera dostala důvěru, aby dokončila české předsednictví a dovedla zemi k předčasným volbám. Fischerův kabinet přes dílčí výhrady svůj první úkol splnil. Situace v poslanecké sněmovně nyní neumožňuje pro dalších 8 měsíců jiné řešení než prodloužení mandátu Janu Fischerovi. Tato druhá Fischerova vláda musí mít přesně určený program, musí naplno fungovat a být odpovědná při běžných exekutivních úkolech. Občanští demokraté proto pokládají za důležité pro stabilitu České republiky, aby obnovený mandát vlády vycházel z dohody všech demokratických parlamentních stran. Druhá vláda Jana Fischera by proto například měla udělat 6 následujících kroků. Za prvé by vláda měla prosadit návrh státního rozpočtu na rok 2010 v souladu se schváleným balíčkem protischodkových opatření a měla by začít připravovat návrh státního rozpočtu na rok 2011. Za druhé by vláda měla zajistit co nejefektivnější čerpání prostředků Evropské unie pro období 2010 až 2013 a v tomto smyslu navrhnout případné změny. Měla by dále zahájit práce na přípravě čerpání z evropských fondů pro období 2014 až 2020 s cílem vytvořit maximálně 5 operačních programů. Za třetí by vláda měla připravit a předložit ke schválení legislativní návrhy, které mohou být přijaty v obecné shodě tak, aby nevyvolávaly konfliktní projednávání ve sněmovně. Za čtvrté by vláda měla navrhnout a realizovat nezbytná protikrizová opatření v klíčových oblastech, jako je zdravotnictví či zaměstnanost. Je potřebné například vytvořit lepší prostor pro zkrácenou pracovní dobu. Za páté by vláda měla dokončit elektronizaci veřejné správy jako základního protikorupčního opatření, to znamená dokončení poslední fáze projektu Checkpoint, rozběhnutí datových schránek. Za šesté by vláda měla připravit návrh redukce státní správy a zvážit souvislosti s potřebou úspory státních výdajů, například zrušení úseku ministra pro evropské záležitosti. Nedovedeme si představit, že by druhá vláda Jana Fischera v poměrně dlouhém období neřešila také řadu konkrétních problémů, jako je například situace na železnici, prodej Českých aerolinií či rozšíření jaderné elektrárny Temelín. Toto nejsou podmínky pro toleranci druhé vlády Jana Fischera. Občanská demokratická strana naznačuje problémy a úkoly, s nimiž by se musela vyrovnat jakákoliv vláda v následujících 8 měsících. Občanští demokraté jsou připraveni v současné politické a hospodářské situaci České republiky druhou vládu Jana Fischera tolerovat.